cílo. Tak, ať to fičí z pohraničí, vole. Co to tady máte za krámy, vole? Bezpečnostní pásky. Ty vole, samý chlást, vole, to je ta vaše Gambrinus Liga, vole, s tím jdete do prdele, vole. Chlastáte i fanče, vole, vše. To je špatný, vole. No, pěkně to máte vyzdobený tady. A je to fičí. Děláte něco? Počkej, počkej, no. No nic se vymyšlej, na startu já jedem, vole, nemáme čas. No co dělám, vole? No natoč to a jedem, vole. No točím. Ty vole, Jirko, kam jsme to vlezli, ty vole? No tak ten už má zase půl noc, vole. No dej tomu trochu napít, vole. No, dávám, rozumíš, vole, trošku to polochtat, vole, dej mu napít. Dávám. No tak teď jsi to uchlastal, vole. No jsi říkal, že tomu mám dát napít. Pět. Ale ne, takhle, ty vole, tak nic, vole, já jsem se taky uchlastal, vole, nemám co vykládat. Pojď k tomu, ty vole, natočím, vole, a pojedem, tady nebudeme vymýšlet, vole, nějaký pokusy, vole. Na tohle, vole, už jsme starý dost, vole. Ty vole, to je teda vetež, vole, tohle. To je žuk, pěti. Tak nic, vole, šelterpáka je. Je prostě, vole, vpravo. Řízení vlevo jako doma, vole. To máš jako v Liverpoolu, vole. Dávej bacha, vole, to startujeme a jedem, vole. Tě jače stírají, vole. Počkej. Tak se dělá, vole. Už nic, jo. Ty to nebrčí, vole. Ty vole, to Jirka chrápe, vole. No nic, vole, to startujeme. Na dva, vole. Co to je? Nepotřebujeme, děkujeme pomoc, ne. Díky. Vy jste s tím? Ne, jste strašně moc hodnej, nepotřebujeme pomoc, děkujem. Opravdu, ne, jste velmi laskav, ale my si to natočíme sami to auto. To jsou, vole, takový ty pouliční opravázy, vole, ti to akorát vždycky rozmrdá auto, vole, ještě se na ně spolehneš, vole. Říkám, děkujem, ne, nepotřebujeme pomoc, opravdu, jste hrozně do prdele, kurva. Hrozně laskav, ale ještě do hajzlu někam, vole. Díky, ale kurva, dík. Běž, pičo, vole. Ty vole, to je nějaký bouchat. Tak snad jsem tolik neřekne. No tak promiň, no. Promiň. Sorry, strejdo. Ty vole, to jsem, ty vole. Ty vole, Jirko, v žuku, vole. To je veterán svazový. Ten je v Rusku, ne, nebo co? Ale to je ten jejich svazový žuk, jo, vole. Takhle, to... Rozumíš, vole, se podívej na to jejich standardu, vole. Zatím jsme se nehnuli ani o metr, vole. Jsi tady dal vlastně. To jsou nějaký německý nápis, vole. Hoši to je... Ale... Hoši to je galantérka. Tyhle to je nějaký bauxit, vole, nebo ten baumaxit, vole. Jsme doma, Jirko, vole, nehnuli jsme se ani o metr, vole. Počkej, to je nic, vole. Ani to netočí už, vole. Ty vole, mě mrdne, vole. Ty vole, mě jebne.